Tam teď? To je tamhle jako? No jo. Kvůli tomu, že je tady poslední čísla, nebo po tu řeku. To rozhodně. Tak co? A kde jsi chtěl nechat tu přestávku? Nebo kde jsi chtěl tu přestávku? Asi až na Šerlichu. Jo? Tak jo. No to trochu klame tělem, víš, on to není takový kopec nahoru. Že? Že to klame tělem, že to není takový kopec nahoru. No, je to tak strašný. Prdele. Ty víš to? Já vím. Ne. To je moje prokletí, vole. Strouhy, vole. Co to je? Ty vole, to je bažina, vole. Kurva! Jsem šlápnul do bažiny. Mám mokro v botě. Jo? Jo. Prdele. To je nejhezký nápad. Třeba to bude dobrý už. Já mám to nalevo. Nalevo? Já pravou, pojď. Aha. Je docela mazec. Jenom zkusit dát lehčí převod malinko. Tak mám. Tak ježíš, to je chvilku první. Zkusím to. Já tebou nějak potáhnu. Ježíš, sorry, ty v vole. pohodě. Sorry. Hlavně ty jsi nekřál. Dobrý. Nic jsem ti neutrh. Ne, jdu. Jsem se nezacvaknul druhým. Tak co? Jak to půjde? Ty vole. To je hrozný mazec. Já už nemůžu, ty vole. Aha. Máme, co jsme chtěli. To jo. Tady už to snad bude. Jo, to bylo dobrý.
Humáč. Co to je jeden postavený kopeček? Ježišmarja, šutry. Nebo spíš pahorek. Aha. Jsem se trošku rozdechl, asi se napiju. Aha. Ukazuje ta kamera furt dopředu nějak. Takový pocit, jestli se mi nezaleh trochu, ale. Snad. Tak nějak si myslím, že jo. Jo, dobrý. Tak nějak je dost dobrý, ale. Ty vole, hochu. Pěkný, viď? Já jsem z toho skoro. Je strašný. To, ale některý teda ty záludný kořeny a tak, ty vole. Vodníku se to vynoří. Já na tamhle to se vyloženě těším. Už teď se těším. Ještě budu mít za sebou. Dobře jsem se tam vykotil. Hlavně, že jsi s něco udělal. Těžko si vybrat, ty vole. To je hnus. Tady asi skončím. Já to sedu. Je dobrá, šťavnatá. Tady to stejně nedáš. Tady to je prakticky kolmý. Tady to nedám. To je hotový tohle. Ono by si to dalo, ale musel bys mít do cíly. To jo, no. Musel bys to vyskákat, ty vole. No to fakt teda nemám. Ale tamhle už je snad vršek, tak Ty vole. snad to půjde. To je pojeb. Tohle je peklo, vole. Na tohle ještě nějaký čas mít nebudu. Jestli někdy vůbec. To se snad nedá, ne? Jako myslím, že to není lidsky možný, vole. To víš, že, ale to dělají. Jiný formáti hlavně musíš jezdit takovýhle terény. No. A musíš mít asi ocelovou kondičku, opravdu ocelovou. Furt se mi nějak nechce nasedat, vole. No, taky ne. To bude skok. A tamhle se to nějak otvírá, tak snad. Ale aspoň kousek jsme ujeli. Jo, jako dobrý. Kdyby tady nebyly ty muldičky takový, tyjo. No, ale jsou. Ty jsou na prd. Vymysleli blbě. Tady nějaká cesta je, ale nevím, jestli to je cesta, ale. A jako směr je to správný. No stejně, tak v nejhorším to pojede buď to tam nebo tam. Tak jdem teda? No asi jo. Jestli, Ty vole. jestli to půjde vůbec, jo. No nevím, vole. Tady jsou nějaký vole. Není tady medvěd schovaný, ty vole. Ale já jsem viděl teda červenou rovně, nevím jak. Já jsem nekoukal, teda se přiznám.
A, Ne. jo, dobře. Co? Dobře, no, koukám. Tady ještě ne, ale tam snad už jo. A ještě bych řekl možná. Ale zase... Jo, to jo. Nějaká stezka, vole. Vypadá to takové. Tohle se fakt svět nedá. To je spíš od vody, ne, tohle? Já nevím, ty vole, ale to byla červená. Teď si můžeme vybrat dokonce. Ani jedno z toho nevypadá jako cesta. Musím to zkusit sem, tady to vypadá takový vyšlapanější. Tam šlo víc medvědí. Možná se dostaneme na medvědí sněm. Jo, tady to rozhodně vypadá líp než tam. No to máš pravdu, asi to nebylo jinudy. Co vypadá tam dál? Furt stejně blbě, vole. Nechci se podívat do mapy. Mohl bych, víc. Aha. Než se vrhneme do nějakého nesmyslu, vole. Počkej, já to zapnu. Jo. No, kudy, vole. Tady to je nějaký děravý hodně. A tohle by fakt nešlo. To bys jel vždycky jak metr a pak bys hodil vždycky parakotou, vole. No. Nenadávej mi, kdybych tě zavedl někam do prdele, protože pořádně nevím kudy. Doleva, tak bychom měli dojít na červenou. Tak tím nic neskazíme. Každopádně klesáme, takže jen do toho sedla, to už to nějak dohledáme. Tohle je správný bikerský výlet, vole. Jo. Pěšky jít, vole. Jako včas se to taky musí poklonit. Kudy? Tady do lesíka nebo? Tady to vypadá Můžu se hezčejc. kouknout ještě znovu na ten telefon. Zkus se podívat. Metrů napravo té cesty. Jo. No tak tam dojdeme. Uvidíme, jestli to bude o něco lepší. Ale mohlo by. To doufám. To by bylo na hovno, kdyby to tam vypadalo takhle. Hlavně kdyby celý... Tam něco? Asi jo. Vypadá to hrozně drsně. Ale aspoň si budeme moct sednout asi, nebo sednout asi těžko, ale... No to je trochu lepší. Je to rozhodně lepší. Ty vole, tamhle ten kopec to já nevím. Nahoru? No. Paráda. No, tak jo. Jiná šlapy, víš, ty vole. To je peklo. No to je potřeba přejít, ty vole. Jasný rypák. No. No, ale jsme taky. Nemá cenu hrát si na hrdiny, jo. No o něco lepší to je, ale o moc ne teda. Tamhle dole je nějaká silnička. To nemá jít, ale to je rovně.
Pojedeme dál po cestě, tady po červený. To je bazina, to je to, Jo, tak na to sedem asi. půjdeme asi tamhle. No, v tom se nebude dát jet. No to asi poteče tady tudy dolů. Evidentně. Ty vole, posraných pár kilometrů, ale to stojí za to. Oprčíc mě zasteče do boty. Sakra, co je tohleto za potok? My jdem potokem, ty vole. Hezký. Nebyli jsme tady, vole? Ne, tam to bylo takový rozcestíčko, viď? No to já nevím, jako to s tím letím, ty vole. To je napadák, vole. Já to když tak se skočím a vem to od tebe. Počkej. Hop. Necháme je tady, sráče. Kurva, Co? do píči, já bych lapnul, vole. No tak pojď. Jenom zbývá druhá. Dobře ti tak, vole. Ty vole. No, tak. Jedem, vole, jak... Krásný kopeček tady hned rovnou. Já mám hlad jak kráva, vole. Já začnu další píčku. Tak si nebudu domů. Ty vole. Ty se ti to líbí. Je to moc pěkný. Jednou ti poděkuju za tohleto vejlet. Tady v těch lesích taky mohli zůstat. Koukej, už jenom 7,5. Tady tudy? Aha. Jo, jasně, proč ne? Tady po pěkné cestě, vole, když je tady nějaký nesmysl zas, vole. Ale můžeme po silnici jako. Ne, já chci vidět, jak trpíš taky, vole. Chtěl v přírodu. Taky máš? Aha. Aha. Kurva. Ne. To už zase nemůžu si Do prdele. Já jsem si dal tu tyčku. Teď? Co? Teď? Jo, jinak nikam nedojedu. Ale já už jsem měl kolikrát energetický dluh a... Hezký. To přece nebudeme flákat jenom v kopce. A teď jo. My jsme se furt jenom vozili, jo. Už se flákáme. Žádný makání. Já jsem překvapený, já jsem myslel, že budu potom úplně v prdeli, fakt to dobilo. Hodně. Co? A vypadá to, že tady... Sakra. To bude asi tamhle dolů. To není dolů, to je tamhle nahoru. Oh no. Ne, se podívej. A jo. Tak to nebudeme moc znovu. Tak jsme to vybrali, než to asi viděli. Já si myslím, že... Já si nejsem jistý, že to vyjedem tohle, jo. Jdu kouknout, jestli by to nebylo lepší tamhle tudy, jo. Aj.
Chtěl jsi furt zpestření, viď? Je? Že jsi furt říkal o zpestření něco. Ale jsme po silnici. Bychom byli v Solnici asi. No. Tyjo, kde to končí, jo? Asi tudy teda. Co? Asi tudy, viď? Asi tudy, a to bylo bych tamhle to ještě kousek do kopce, tak to... Asi jo, no. A třeba kousek se. První rouk má. Obce nejsou špatný, ale nemusí být tolik. Ne! Tam mi pivo! Sedu na tebe! Jo. Nebo bych to mohl zkusit přeskočit, což já bych nezvládnul, takže by to byla o to větší legrace. Takový výhledy, ježišmarja. Aha. Tohle mít u nás, ty vole, viď? Ale to tam máme taky hezky. Ale jo, ale... Kdybychom to měli blíž, no. A kdyby si člověk klidně postavil židličku jenom, tak se kochal, vole. Jenom čuměl, ale to dělal. Možná pivko by si otevřel k tomu. To teda jeden dobře. Už dlouho neviděl značku? Neviděl, no. Tak ono není moc kam uhnout, jako. No, pravda, teď jsme se korytem potoku nahoru. Aha. A to bylo akorát ten brod. Jo, Nebyl hluboký, tam jsem si nenabral. pěkný podloží. Ty skály, vole. Au. Zase jsem se kochal. A na toho srabáka se nechal skoro vysupět skoro každý kopec. To jo, no. Naštěstí srabák je hodně lehký.